Krásné páteční odpoledne, vážení přátelé, a sen se stal skutečností. To znamená, mám 8 000 odběratelů a denně za 24 hodin mám 34 000 zhlídnutí v průměru. Je to naprosto úžasný, skvělý, jste perfektní a já jsem úplně nadšený, takže moc vám za to děkuju, moc si toho vážím a pojďme teda rovnou na nějaké zprávy. Ruské federaci prý dochází peníze a nemá na válku, respektive nemá na projekty, které měl připravené, a utrácí peníze ve válce. No, nevím, to si osobně myslím, že bude spíše fake news, i když válka samozřejmě vyčerpává všechny a všude. To tak prostě vždycky bylo. Další zpráva, která je, tak zdražování, které je nad inflaci a které všichni vidíme a procentuálně nám to nesedí, tak je prý dáno tím, že obchodníci zkouší, co ještě vydržíme. To znamená, s tím je údajně konec. Další zpráva je ta, že Andrej Babiš by údajně neuspěl v druhém kole prezidentských voleb podle průzkumů. Tak to se necháme překvapit. Smutnou zprávou je, že odešel bývalý Rosnička Zákopčaník, to je mě velmi líto, a upřímnou soustrast pozůstalým. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek pátku, abyste si užili víkend ve zdraví a brzy se zase uvidíme. Na viděnou.